Počkejte, trvá to asi si peziny. To mám piterka. Tak. A tam. Kluci, můžeš. Tak to udělám. Můžete jít, jo? Vidíš, tady hoří ty plamínky, jak jsem říkal, ty plyny, tady jsem to nalil a tady to vyteklo. Jo? A tady. Jsou to ty spojené nádoby, jak jsem říkal. Jo? Jo, jak jsem říkal, takhle to tam je nalité. Jo, chovalo se to moc hezky, bylo to úplně v klidu, tenko. Jo, malinko to tady lejchalo, ale to je vždycky. Co se s tím nedělal? Tak tady je to pozměkej materiál. A vezmeme si do...